Ahoj všichni, já vás vítám u nového videa a tohle video bude takový trošku speciální. Je to teda unboxing, je to unboxing náramku od značky Leo Mazzotti. Nevím, jestli to čtu správně, je to teda švýcarská firma, která vyrábí náramky. A co je tady na tom speciálního, tak je to to, že mi přišla nabídka tady od té firmy, což jsem úplně koukala, protože mám 2000 odběratelů, za který bych vám hrozně moc chtěla poděkovat. Hrozně mě to těší, nikdy jsem si nemyslela, že bych jich tolika mohla dosáhnout a je to úplně super. Ale když potom přijdete na mail a zjistíte, že vám někdo napsal, že má skutečně zájem o to s váma spolupracovat takovouhle formou, tak já jsem z toho byla úplně vedle, nevěděla jsem, co na to mám říct. Takže bych vám vlastně chtěla říct o tom, i jak to probíhalo a jak takovýhle spolupráce vlastně probíhají, protože já sama jsem to nevěděla, co vlastně můžu očekávat, kdyby mě náhodou někdy někdo oslovil. Takže se stalo to, že teda firma Leo Mazzotti mě oslovila, napsali mi mail vlastně o tom, že viděli můj kanál a že by byli rádi, kdybych s nima spolupracovala a jestli mám zájem o to s nima spolupracovat. A že ta spolupráce by spočívala v tom, že by mi vlastně vybrali, no, že by mi poslali jeden náramek, který já si na jejich stránce vyberu. Oni mi ho pošlou zadarmo a já vám ho tady ukážu. To je všechno. Tak jsem říkala, OK, takže ono stačí vlastně jenom ho ukázat. No, pošlete, dobrý. Tak jsem jim napsala, že nejdřív jsem se teda koukla na ty stránky, jestli ty náramky jsou vůbec hezký, jestli bych ho chtěla. A ty náramky jsou pěkný, líbily se mi a hlavně i ta jedna řada těch náramků, oni to tam mají rozdělený do tří vlastně takových kategorií. První je Amerika, druhá je Itálie a třetí je Austrálie. Já jsem právě vybrala ten australský, který se vlastně přímo nazývá Australian Waves, jakože australská vlna, nebo proto teda asi ta kotva, který ještě nevím. A tak se mi teda líbily, tak jsem jim napsala, že ano, že budu hrozně ráda, když teda mi jeden pošlou a já ho tady budu moc ukázat. No a pak teda mi napsali, poslali mi nějakou smlouvu, napsali mi, že teda by chtěli, abych ten náramek teda ukázala v tom videu a že si můžu vybrat z tý, jenom z té jedné kolekce. Tak to jsem jako byla trošku taková jako jenom z té jedné, no dobrý, ale zrovna to byla ta kolekce, který ten náramek jsem chtěla, takže jsem byla ráda. Takže jsem jim poslala ten náramek, který by se mi líbil, no a oni mi ho poslali. Tak teď ho tady mám, ještě jsem ho vůbec neotevírala, protože jsem si říkala, že by bylo dobré to udělat jako unboxing. Takže přišel mi v takovýhle krabičce, tady je moje adresa, takže takhle. Tady je teda přes celý to Leo Mazzotti, to je právě ta značka těch náramků. Z druhé strany mi poslali i jejich adresu, kdybych asi byla nespokojená nebo něco. A přišlo mi to teda v takovýhle obálčičce. Ještě jsem se na to nekoukala, protože jsem si říkala, že bylo dobré to udělat jako unboxing. Takže to uděláme jako unboxing a já to teda teďko otevřu a jsem na to zvědavá. A co jsem ještě chtěla říct, tak hrozně hezky se mi s nima psalo. Pán nebo paní, se kterou jsem si, i když myslím, že to byla žena, se kterou jsem si dopisovala, tak mi psala, že se omlouvá, že teda neumí moc anglicky, že se omlouvá za chyby a byly tam jako docela vtipný chyby, ale dalo se tomu rozumět, jako rozumět má je úplně v pohodě, prostě víte, co se tím myslí. Asi to bylo teda, asi tam teda u nich pracuje hodně Google překladač, bylo to teda poznat. Ale v pohodě, jako to mě nějak nevadí, protože já jako neříkám, že moje angličtina je úplně úžasná, určitě taky dělám chyby nějaký. Takže to zase bude vtipný, určitě pro někoho, kdo by byl rodilej anglický mluvčí. Ježišmarja, to je hrozně jako povlepení, jo. Ne, to dobře teda, ale tady ta krabice asi nevadí, když se nějak porouchá. Tak. Teď to otvírám. A je tam takovejhle pytlík. Pytlíček, dobrý, dobrý. Tady to už teda nic, zhazu. Takže, máme tady takovejhle pytlík, na kterým je teda znova Leo Mazzotti. Že to je prostě asi jenom další balíček. A jde to taky otevřeme. Tak, už se k něčemu dostáváme tady.
Takže, koukejte, jo. Normální černá krabička, ale tady z druhé strany. To je boží. To se mi hrozně líbí teda tady. Teď. To se mi vždycky líbily, když oni to ty králové v těch pohádkách, myslím, ty králové, ty princezny, vždycky ty dopisy, když to tam razily. No takže je tam zase napsaný Leo Matsuti. A teď já, ty se to nechcem otvírat vůbec teda, ale teda otevřeme. Jestli to půjde. To nechci zničit. Dobrý, takže otvíráme a máme otevřeno. Teď teda to asi vyšoupnu. Takže, je tady náramek, ten si nechám teda na později. Počkejte, jenže koukneme na ty kartičky, jo, co tady jsou. Welcome to the family. Vítej do rodiny. Dear Gabriela, we'd like to thank you for your purchase. You are official part of the... Oh. No, prostě, mám tady kartičku, na který je napsaný drahá Gabrielo, no, dali si i tu práci tam napsat moje jméno, opravdu víte, že super. Chtěli bychom ti poděkovat za to, že jsi u nás nakoupila, už jsem teda nenakoupila, ale jako dobrý, jsi oficiálně členkou rodiny Leo Matsuti. Jo, tady mě nabádají k tomu, že jako by byli rádi, kdybych svůj teda novej náramek vyfotila na sociální média a použít hashtag Leo Matsuti. A že když jako to bude asi hezký, takže se můžu objevit na jejich stránce oficiálně. Což je fajn. No a pak dokonce mi poslali i Leo Matsuti membership card. A je tady, tahle karta patří Gabriela, opět moje jméno. Exkluzivní člen fantastické Leo Matsuti rodiny. To si připadám docela jako special teďko. Jako, tak to jsem nečekala teda, že budu mít i membership kartičku. Musím se konou teda, co to vůbec znamená. No a teď teda ten náramek, jo. Vypadá teda takhle. Má tady takovouhle kotvičku, která je úplně boží. A já ji zbožňuji. Jsem teda chtěla ten náramek hlavně kvůli té kotvičce, protože mně se prostě líbí kotvičky, mám hrozně ráda kotvičky, můžete si toho všimnout i na mém tetování, který mám přes celý stehno. A na té kotvě je teda napsaný Leo Matsuti. Je to tam takhle napsaný. Nevím, jestli to budu dávat na to světlo. A je teda zlatá. Vím, že tam měli i stříbrný nějaký, ale já prostě jsem na to zlato spíš, že jsem se objednala to zlato. No a pak je to na takovýhle šňůrce, ty tam mají taky samozřejmě různý, já jsem si vybrala tuhle, protože jsem chtěla takovou barevnější. No a teď už jdeme teda na to, jak se to nandáme. Jsem na to zvědavá, teda jestli mi to vůbec bude. Že je to hrozně dlouhý, jak to můžete vidět. Ale jde vidět, že teda tady ty konce si můžete libovolně, jo, vidíte to, libovolně utáhnout a zase zpátky, že to je fajn. Protože každý má jinou ruku, že jo? Takže, dáme si náramek a budeme obtáčet kolem ruky. No to je to teda takhle správně. Tak, a když se mi tady objeví ty klasické ručky, tak, chci mít kotvičku nahoře, že jo? No, a teď mi to tam nedošáhne. Já si to trošku prodloužím. Tak. A teď to zaháknu, že jo, za kotvu. Mám to. Krát počkejte, ještě to je trošku moc, tak to tady ještě takhle hezky. Tak. A mám náramek na sobě. Zezadu vypadá takhle, jsou tady vůbec mi tady nevadí, tohle si můžete různě roztáhnout, zatáhnout, což je fajn. A takhle vypadá. To a jsem to dala správně tím písmem dolů, takhle. Já to vždycky dávám špatně těma písmenama.
Ale jsem to dala správně. Takže já si myslím, že moje první spolupráce, nebo spíš, já nevím, jestli se tomu taky říká spolupráce, ale asi jo. Asi je to spolupráce teda. Takže já si myslím, že moje první spolupráce je úplně super, protože já vím, že hodně lidí říká, že když je ten produkt nějaký špatný nebo něco, tak tu spolupráci nebere, že jo. A já jsem teda hrozně ráda, že tady to je super produkt. Tohle byla moje první spolupráce. Já doufám, že vám nevadí, že jsem vám to takhle řekla, že... Protože si myslím, že kdybych s tím sem přišla, že jsem si to objednala já sama a teď koukejte, jako jak to vypadá, tak je to takový divný. Mám ho teda zadarmo, takže nebudu říkat, že jsem si ho koupila já. Jsem za to hrozně šťastná, nechápu, jak vůbec mě našli. Vůbec nechápu, jak jako zrovna jako mě prostě našli a mě kontaktovali. To asi nepochopím, ale moc jim děkuju teda. Ten náramek je hrozně hezký, určitě ho budu nosit. Protože jak jsem říkala, kotva to je prostě, se mi hrozně líbí kotvičky. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, chtěla jsem teda hned na začátku být upřímná s tím, že je to spolupráce, protože i když se to některým z vás nemusí líbit a i když ani mně se to moc nelíbí, když youtuberky, který už samozřejmě jsou na vrcholu, který jsou opravdu youtuberky, tak mají celý jedno video, sice o 30 produktech, ale všechny je dostali zadarmo, tak to taky jako nemusím, ale já jsem prostě šťastná za to, že si mě někdo všimnul, když pořád nechápu jak. A že tohle byla teda moje první spolupráce vůbec. Takže jsem vás takhle s váma chtěla o tom podělit i vlastně, jak to probíhá ta spolupráce, protože já jsem třeba o tom neměla vůbec shine, jak se to jako dělá. Takže je to prostě mailová komunikace, to je úplně všechno. Oni vám dají nabídku, vy jim řeknete, jestli jo nebo ne. Samozřejmě potom, kdyby se nám něco nelíbilo, jako kdyby oni mi tady řekli, ať, já nevím, ať řeknu, jak je úžasný, tak to bych asi nepřijala, že jo, protože nevíte, co vám přijde. Jako oni mi mohli poslat úplně nějakou šitku a kdybych já jako souhlasila s tím, že řeknu, že byl úžasný, tak by to bylo docela jako špatný. Náramek vypadá stejně jako na obrázku, takže si nemůžu na nic stěžovat, líbí se mi, jsem ráda, že přišel teda takový, jaký přišel, protože by přišel jiný, tak by byla asi docela naštvaná, zpamaná. No a to by bylo teda pro dnešní video asi všechno, takže jestli se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like. A jestli byste chtěli taky takovýhle náramek od Leo Mazzottiho, tak vám určitě jdu do popisku dám internetovou stránku.